Projekt Kašmidáž vznikl před 2 lety. Vzniklo to z takového náhlého popudu, že jsem scháněla určité přání k narozeninám a nemohla jsem nikde sehnat design, který by se mi líbil. A přitom vím, že ze zahraničí, že existuje plno úžasných, krásných obchůdků právě s papírenskými věcmi, ale tady u nás nebyly ještě dostupné, takže na základě toho vznikl ten kašmidáž, tak OK, pojďme to přivést teda do Čech, ty věci. Já vlastně už tak 2 roky navštěvuju s kašmidášem design markety a tam potkávám různé zákazníky a většina z nich potom už je znám, že přijdou znova, koupí si další sešit a s nima se víc bavím a zjišťuju, že to jsou právě nadšenci do papíru, stejně tak jako lidi sbírají boty, kabelky, tak přesně tak sbírají i sešity a tuštičky a věci okolo toho. A většina těch lidí si říká, že ten je krásný, já si ho koupím, ale potom do něho už nic nenapíšu. Nebo ten je krásný, ale doma už se mi jich válí 20. A tak jsem si říkala, tak OK, tak pojďme využít ten prostor, co tady máme a uděláme výměnu. Protože sama toho mám doma taky strašně hodně, takže vím, co ty lidi zažívají a vím, jakou radost udělá ten nový další sešit, i když si nemyslím, že by do něho zase začali psát. Ale třeba je tam ta naděje, že zrovna to bude ten sešit, který bude něčím popsaný. V každém městě, kde jsem byla, tak jsem si přivezla sešit, takže mám sešity z Lisabonu, mám sešity z Londýna, z New Yorku, z Bostonu mám dokonce nějaké. Každý je jiný, každý má jinou grafiku, každý znázorňuje něco jiného. Třeba ten z toho Lisabonu, tak ten má tu jejich typickou tramvaj v grafice. A ten z Londýna, ten má kotvy, takže je takový jako námořnický, takže je spíš takový lesní. Třeba ukroužkovaných mě vadí, že prostě, když píšeš a píšeš tady na té levé straně, tak potom hrozně jako narážíš tou rukou a to mi hrozně vadí, že když máš tenhle třeba, tak prostě si ho otevřeš a kdekoliv ho otevřeš, tak můžeš psát úplně ke kraj, což je hrozně super. Co pro tebe znamená papír? Papír pro mě znamená naprosto krásný materiál, který jak úplně miluju, úplně od jak živa a s kterým se dá vymýšlet strašně moc věcí, který je hrozně hezký navomák. To bez toho vůbec neumím jako představit, už i jako od knížek a od té vůně a od toho, co všechno krásného se s tím dá udělat a vlastně i sám člověk se s tím může hodně vyhrát. I když není zas tak šikovnej třeba, tak to nějak jako zvládne, takže pro mě papír je hrozně důležitý. Co miluji na těch sešitech je to, že tam člověk může psát rukou a já rukou mnohem lépe vyjádřím své myšlenky i mnohem rychleji píšu než datlování do počítače a tak dále.